Dobré pozdní odpoledne. Tento týden vám v pořadu interview ČT24 představujeme významné české sportovce a sportovkyně. Je považován za fenomén českého snowboardingu. Narodil se 25. srpna 1976 v Hořicích. Trvalé bydliště má v Hradci Králové a snowboardingu se věnuje už 13 let. Poprvé snowboard vyzkoušel v Orlických horách, ale pořádně jezdit se naučil až ve snowboardové škole v Peci pod Sněžkou, kde zkoušel i své první triky. Naším hostem je Martin Černík. Martine, dobré odpoledne. Ahoj. Domluvili jsme se, že si spolu budeme tykat, protože nechceš vypadat jako nějaký naškorbený sportovec. Tak nějak se stvářil. Přesně tak. Jaký byl ten úplně tvůj první začátek na prkně? Já jsem to trošku naznačil. Vzpomeneš na to ještě? Tak určitě. Zjistil jsi hned, že máš pro tuhletu věc talent? Už na tom skateboardu? Já určitě to. Vyvinuli se z toho úspěchy na světových soutěžích, taky olympijské hry v Turíně. Tam to nějak zvláštně ale nevyšlo, bylo z toho 33. místo. No tak určitě. Jak jste spokojeni snowboardisté, kteří jezdíte takzvaný freeride s rozhodčím, protože je to podobné jako krasobruslení, třeba akrobaté, kteří skáčou jako Aleš Valenta a ty rozhodnutí rozhodčích mnohdy asi nejsou příjemné a pochopitelné. Tak určitě. Snowboardisté jsou často označováni jako volnomyšlenkáři, trošku lajdáci, mluví se o nich, že dokážou závodit i s kocovinou, že kouří marihuanu a podobně. Jsou to pravdivé věci, anebo je to trošku přehnané? No tak určitě. A když se vrátíme k olympiádě, olympiáda, jak jsem tak pochopil, pro tebe byla výzvou. Čili toužíš ještě třeba po dalších olympijských hrách, případně potom stanout na stupni nejvyšším, i když říkáš, že to bereš celkem volně? Tak určitě. Nepřemýšlel jsi někdy o tom, že by si radši dělal jiný sport, třeba fotbal, kterým se dají vydělat peníze? Takže myslím si, že začít něco dělat kvůli penězům není správný. Co dělá snowboardista během párného léta? Jak který? Surfování na vlnách je hodně podobné snowboardingu. Dá se tím simulovat právě to, co provozuješ během zimy a v čem jsi vynikající? Tak určitě. Na začátku jsme se domluvili, že si budeme tykat, nebo ty si spíš na tom trval, tak aby to nebylo jenom jednostranné. Natáčíte ještě s kolegy různá videa v extrémních situacích, na extrémních kopcích. Riskujete u toho hodně? Jako, asi o tom to je, no, pro mě. Ale určitě to stojí hodně peněz, když se necháváte nahoru vyvést vrtulníkem. Musíte mít určitě kvalitní filmový štáb. Tak samozřejmě. Při těch oficiálních světových závodech a podobně, když se zase dostaneme od natáčení těch krásných videí v skutečně nádherných horách, tak jaké jsou vztahy mezi snowboardisty při těch vrcholných závodech? Pořád stejný. Když se ale rozdělují olympijské medaile, anebo se o ně skutečně bojuje, tak to taky vážně probíhá tak, že ti soupeř je schopen navoskovat prkno tím správným voskem? Určitě. A co do věkového složení, tak je to taky velmi různé. Šlapou už vám na paty velmi mladí jezdci? Tak určitě. V Česku se snowboarding velmi rozšířil v těch rekreačních podmínkách. Mluvili jsme o Peci pod Sněžkou, kde si absolvoval první snowboardovou školu. Je to tak? Jaký je v Česku potenciál právě mezi mladými, kteří by se mohli vyšplhat na tu světovou špičku? Budou muset hodně makat. Jak se snowboarding vyvinul za tu dobu, co se mu věnuješ? Tak určitě ne. Do jaké míry je to otázka image třeba, ten snowboard? Tak samozřejmě. Aha, Martin Černík, tedy spíš sportovec. Nehrozí snowboardingu, že se do něj dostane ještě více komerce a že to skutečně bude už potom jako třeba s lyžováním, závod za závodem, velký seriál a už to nebude taková ta trošku volná zábava, kamarádství a podobně? Tak samozřejmě. A peníze se teda tím dají vydělat, vyděláváš jich tolik, kolik potřebuješ, nikam to nehrotíš.
Asi začnu chodit do práce. Máš představu, do jaké práce? No tak určitě. Přemýšlíš o další olympiádě? Už jsme se o tom bavili. Jsou v Česku podmínky pro to, aby se člověk mohl věnovat mladým? Stačí České hory na to, aby tady vyrůstali dobří snowboardisti? Tak určitě. Vaše myšlení je celkem volné, a určitě občas narážíte na funkcionáře nejrůznější. Tento sport je taky nutné nějakým způsobem organizovat, už jsme o tom mluvili. Jak to s funkcionáři je a ty vztahy se svazem? Tak já myslím, že... Tady máme ve studiu i náčiní, které používáš, to je závodní snowboard, který například byl v Turíně. Tak tenhle ten v Turíně nebyl. Aha. Čili prohnuté prkno, to je úplná novinka. A dá se na tom skutečně jezdit? Super je to. Kolik takových prken na sezónu potřebuješ? Tak 5. Obuje si snowboardista občas i normálně lyže, anebo tvrdě stojí za svým a v žádném případě? Nechystám se na to. Na snowboardu moc nehrozí, anebo možná se pletu, zranění kolene, spíš potom asi těch horních končetin. Stává se to velmi často u profesionálních snowboardistů. Tam to riziko je... Dokáže se naučit na snowboardu jezdit třeba i člověk, kterému je 37 a do té doby jezdil jenom na lyžích? Tak určitě. Já děkuji, že jsi přišel a přeju hodně úspěchů v další sezóně. Taky díky. Naschle. Naším hostem byl Martin Černík. Děkujeme za pozornost.